Když se brankáři povede skorovat, je to po každé velká událost. Ono se to přibere dost prestižně, jo, tak jsem vystřelil pár puchů a spadlo to tam. V Tipsport Extralize to ještě nikdo nedokázal, ale maskovaní muži jsou připravení. Kdyby to bylo od dva, byl by čas, tak bych to rád zkusil. No. Měl jsem i situaci, kdy jsem to zkusil s jednogólovým vedením a měl jsem trošku sevřený půlky. Je tady poslední finále projektu Extraligová nej, souboj brankářů, kteří střílí přes celé kluziště. I tentokrát jsme natočili výjimečné výkony. Proti sobě jdou brankář kladenských rytířů Adam Brýzgala a golman Mountfieldu Hradec Králové Marek Mazanec. Kdo střílel přesněji? Trefil se někdo pětkrát z pěti pokusů? Dozvíte se to v celé reportáži na hokej.cz a hokejka.tv.cz.